Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude v podstatě první taková videorecenze na první produkt od MyProteinu. Bude se jednat o protein Impact Whey Protein. Ze začátku bych to pojal tak, že bych řekl ve zkrácení, nějak ve stručnosti, co to vlastně vůbec ten protein je, nebo jakým způsobem se zorientovat na trhu mezi těma všema přípravkama. A tak ještě ze začátku jedna technická, natáčím to už na kameru, takže doufám, že ta kvalita už bude o něco lepší. Koupil jsem si nějaký mikrofon, koupil jsem si mikrofon asi za 60 korun a zjistil jsem, že je to ještě horší než ten zase měl předtím, ale taky co bych chtěl, že jo. A dneska teda jsem měl ještě v plánu pro vás natáčet to první tréninkový video. Nakonec jsem zjistil, že to tak jednoduchý nebude taky, takže uvidíme vůbec jak se k tomu ještě dostanu, protože budu muset zajít na někoho, kdo to jednoduše prostě nastříhá, natočí a všecko možný. Není to tak jednoduchý, jak jsem myslel. Takže pro začátek. Obecně proteiny. Protein je to v podstatě, nebo prostě ten syrovátkový protein, whey, syrovátka. Syrovátka ta vzniká vysrážením mlíka. To znamená, že je to, že po vysrážení mlíka vzniká syrovátka a kasein. Kasein je prakticky tvaroh, tvoří nějakých 80% té sraženiny, zbylých 20% je syrovátka a ta je tak dobrá, nebo prostě je tak výhodná a vhodná prostě tady na tohle použití, protože jednak je dobře rozpustná a jednak má snad nejlepší biologickou dostupnost, která prostě může být, co se týče těch bílkovin. Pak už, když jsme šli úplně nějak do hloubky, tak prostě syrovátka obsahuje nějaký laktoglobuliny a všecko možný, jako. Ale prostě zkráceně, co to ta syrovátka je, to už teda víte a na trhu se dají rozlišit asi 3 takový nejzákladnější proteináky. Jsou to buď to izoláty, koncentráty nebo hydrolyzát. Koncentrát, to je například tady přímo tento protein. Je to většina těch produktů, ten obsahuje nějakých 50 až 80% bílkovin, tady tento obsahuje 82% bílkovin nebo 82% syrovátky, tak, protože pak jsou na trhu ještě další, třeba tváří se to, že to má, já nevím, 85 gramů bílkovin, ale přitom tam je nějaký hydrolyzát kolagenu a všechno možného. Takže tohle je prostě čistá syrovátka. Tím teda chci ještě říct, že pokud uvidíte nějaký protein, na kterém je napsaný 100%, tak to neznamená, že prostě obsahuje 100 na 100 bílkovin, ale že je to právě zrovna jakoby 100% syrovátka. Ten koncentrát je takový, když to tak řeknu, nejobyčejnější, ale to neznamená, že není kvalitní. On sice obsahuje víc třeba těch té laktózy nebo těch nežádoucích, dá se říct, nežádoucích látek, jakože prostě ten mléčný tuk, laktóza a teda. Potom ty další produkty, které můžete najít na trhu, tak jsou ty izoláty. Izolát s označení VPI, koncentrát označení VPC. Izolát ten má už víc bílkovin, ten má kolem 90% bílkovin. A vlastně jediný, čím se to liší, tak je nějaký ten způsob té izolace. Můžete tam najít nějaký, já tuším, CFM, což je Cross Flow Microfiltration nebo něco takového. Prostě jsou to všechno jenom úplně jednoduše způsoby to izolace nebo toho získávání té syrovátky, tak, aby byla prostě v co nejčistším stavu. Ten izolát má svoje výhody i nevýhody, je tam sice méně to laktózy, méně toho tuku, ale zase je tam méně těch biologicky aktivních látek, méně těch vitaminů, minerálů a tedy. A třetí a taky nejdražší je hydrolyzát. Hydrolyzát ten je typický tím, že má v podstatě už ty proteinový řetězce natrávený dopředu. Hydrolyzovaný, to znamená, že ta střebatelnost by měla být ještě větší, což se ale projevuje samozřejmě na ceně a taky na chuti, takže ty hydra už nejsou tak chuťově na tom dobře a nejsou ani cenově na tom tak dobře. Já osobně se přiznám, že teda jsem nikdy neřešil, jestli mám izolát, koncentrát nebo hydro. Třeba
když se pak budeme konkrétně dívat tady na tenhle protein, tak vidíte, že prostě obsahuje stejně minimum sacharidů, minimum tuku. Takže to je tak ve zkratce, co to vůbec ten protein je. Není to žádný sypání, nejsou to žádný steroidy, není to prostě nic špatného. A dokonce jsem i vyčetl na internetu, že to snad má nějaký antikancerogenní účinky, já nevím co všecko, jak to zvyšuje prostě nějak nepřímo glutation a nějaký antioxidační účinky a všecko možný, takže určitě to není nic špatného a můžete to používat jak už v dietě, jak v objemovce, protože to obsahuje minimum prostě nějakého tuku nebo minimum sacharidů. Můžete to používat i prostě při jiných sportech, nemusí to být jenom prostě přímo čistě kulturistika nebo takhle v posilovně, může to být prostě cokoliv, jakýkoliv jiný sport. Můžou to používat holky, můžou to používat kluci, prostě není na tom nic špatného. Takže teď se konkrétně mrkneme tady na tohle, přímo na tenhle produkt. Jak už jsem říkal, je to ten nejzákladnější vlastně protein, který tam můžete objednat, ale to vůbec neznamená, že není kvalitní. Je to 100% syrovátka, to znamená, že prostě tam nejsou žádný jiný prostě nějaký přidávaný látky, prostě to se tváří jako bílkoviny, ale je to prostě čistě jenom syrovátka. Je to koncentrát 82%, ale i tak prostě na 25 gramů odměrku obsahuje nějakých 20,5 gramů bílkovin, 1,5 gramu sacharidů, 1,7 tuku, což znamená prakticky prostě skoro nic. Je to slazený sukralózou, chutná to teda fakt dobře, to jako nekecám, já nechci nebo nebudu tady dělat žádný prostě super extra reklamy za každou cenu nebo takhle, ale fakt tohle je prostě vyloženě ještě lepší protein, chuťově jsem nikdy neměl. Mám nějakou příchuť tofe, něco karamelového, něco takového, ale chutná to fakt dobře. Takže klasika, normálně stačí jedna odměrka, protože jako znám lidi, co dají třeba 2 odměrky, já nevím kolik, ale prostě já osobně si nikdy nedával více jak 1 odměrku. Přijde mi to zbytečný prostě do sebe spát nějakých 50 gramů bílkovin najednou, jo, nebo prostě 40. Dám tam nějakých, co já vím, 200 ml vody, prostě spíš méně než víc. Mám to i takhle radši, protože je to takový chutnější, není to takový řídký. No a rozpustnost. Stačí prostě párkrát zašejkovat a úplně v pohodě. Chuťově taky prostě, nemám co bych tomu vytknul. Ještě když mrknete vlastně přímo na myprotein.com, tak tam uvidíte, nebo mají tam ceny v librách. Ten protein vychází na nějakých za 2,5 kg na nějakých 27 liber nebo 26,5 libery. Poštovní je tam sice nějakých 5 liber, což je nějakých 150 korun, ale když to je přepočítáte, tak ono to i tak vyjde prostě výhodně, protože nějakých těch 26,5 liber, to máme 870 korun za 2,5 kg prostě kvalitního proteináku. Takže já fakt nemám co jich tomuhle produktu vytknul. Věřím teda ještě, že asi největší problém nebo velký problém může některým lidem dělat ta objednávka nebo prostě způsob, jakým objednat vůbec toho MyProteinu, protože tam ještě není vůbec česká nebo slovenská nebo český nebo slovenský překlad. Na to se pak mrkneme taky ještě v dalším videu, protože platit můžete vlastně všechno jenom dopředu, na dobírku se vůbec nic tam nedá objednat, musí se to platit internetově přes kartu, nebo přes PayPal, tuším, je tam snad možnost taky. Ale to si rozebereme ještě pak v dalším videu tohle. Takže já vám děkuji za sledování a doufám, že teda už se brzo uvidíme na nějakém tom tréninkovém videu.